tomto krátkém návodu si ukážeme, jak obnovit licenci na FortiGate Firewall. Přihlásíme se na FortiCloud. Zvolíme účet, ve kterém je evidován FortiGate, u kterého chceme obnovit licenci. V sekci Product Overview zobrazíme všechny produkty a vyhledáme FortiGate, u kterého chceme obnovit licenci. Po rozkliknutí daného FortiGate zvolíme Renew Contract v sekci Registration. Z PDF dokumentu s licencí skopírujeme Contract Registration Code, který vložíme do Contract Name a zaškrtneme typ uživatele Non-Government User. V dalším kroku potvrdíme, že kontrakt je přiřazen FortiGate, u kterého budeme obnovovat licenci. Po potvrzení se zobrazí souhrnné informace, jaké moduly budou obnoveny a dokdy bude jejich platnost. Po zaškrtnutí akceptování podmínek a potvrzení aktivace bude nová licence přiřazena danému FortiGate. Samotné aktivaci dojde automaticky za krátký čas, jakmile se FortiGate spojí s FortiCloud, ze kterého si danou licenci stáhne automaticky.